vás tady všechny, rybáře, rybářky, nerybáře, nerybářky, holky i kluky. Dnešní video bude hrozně krátký. Víte, že minulý týden jsem vám slíbil, že udělám aukci pro někoho dražbu. Budeme to nazývat, jak chceme. Já vím, že xkrát řeknu slovo soutěž, ale budiš. A chci vám ukázat a říct, kdy přesně se tohleto všechno odehraje. Odehraje se to 6.5. A 6.5. vám všem doporučuju okolo 6.5. to bude v 18.30. 18.30 proběhne živé video, kde se dozvíte víc informací, a jedna z těch informací na konci bude pravidla aukce o tenhle ten skvělej echolot. Jedná se o Deeper Pro Plus. Je to echolot, který už má v sobě zabudovanou GPSku. A jak víte, GPS-kou si můžete dělat neviditelné bojky, můžete s GPS-kou mapovat si, přesně uložit místa, kde jste chytali, kde jste chytili jakou rybu, kam byste se rádi znova podívali a nepamatujete si, kde jste, na jakém místě jste byli. Takže tohle to všechno tady ten echolot umí. Ten echolot, jak jsem vám říkal, nikdy nebyl otevřený a otevřeš si ho právě až ty, anebo samozřejmě i ty. Já jsem takový málem prokec, kdy bude konec tý soutěže. Uf, teď jsem chtěl říct, kdy si ho otevřete, takže jsem to neřekl. Fuj. A doporučuji vám všem si dát tady dole červený tlačítko s odběrem a se zvonečkem. No a vidíme se 6.5. okolo 18.30, kde se dozvíte podrobné informace, jak ho mít třeba za korunu. Tak se mějte fajn a mějte se hezky. Ahoj.